Hezký den. Najít prostorný rodinný dům s garáží v Brně není vůbec jednoduché. Jeden takový tu však pro vás mám, tak se na ní pojďme podívat. Jedná se o patrový řadový dům s dispozicí 6+1 a garáží, rozdělený do tří podlaží s celkovou podlahovou plochou 195 metrů čtverečních. Přízemí domu nabízí hned dva pokoje o velikosti 19,3 a 12,3 metrů čtverečních. Koupelnu se sprchovým koutem, toaletou a plynovým kotlem. Dále pak sklep a schodiště do prvního patra. První patro se skládá z kuchyně, chodby, místnosti s toaletou a největšího pokoje v domě o výměře přes 32 metrů čtverečních se vstupem na terasu. Z terasy je možné sejít po schodech na předzahrádku. Vstoupit do nemovitosti lze i přes chodbu se šatnou, která se nachází na opačné straně domu mezi prvním a druhým patrem. V druhém patře máme tři pokoje o výměrách 12, 15 a 17 metrů čtverečních a koupelnu včetně vany a toalety. Dům je umístěný ve svahu a díky tomu nabízí spoustu úložných prostor a místností. Komín patří mezi jednu z nejvíce vyhledávaných částí Brna a ulice Lísky je díky svojí neprojeznosti jednou z nejklidnějších ulic v celém okolí. Jako velkou výhodu této lokality nemohu opomenout výborné spojení do centra Brna tramvají číslo 1, trolejbusem číslo 30, případně noční linkou 93. Pro výlety do přírody nám může posloužit brněnský prigl, pro neznalé brněnská přehrada. Nebo i oblíbená obora Holedná. Pokud hledáte právě takový dům a chtěli byste se dozvědět více informací, případně si sjednat termín prohlídkového dne, ozvěte se mi. Počkám tu na vás.